Čus, já jsem Tomáš Vrejka a dneska tady další videjko z dalšího unboxingu, protože nedávno Miličku dorazil do studia jeden takový studiový set, který se jmenuje Genesis Radium 400. V tomhletom setu se nachází jak samotný mikrofon, tak i rameno, popfilter, protivibrační pavouk a protivětrný pěnový kryt. A první dvě věci, čím se mikrofon vyznačuje, je čisté nahrávání a připravenost ke streamování. Celý ten set si dneska lidi vyunboxujem, koukneme se na to, jak to všechno vypadá, jestli to parádně drží nebo ne. A ve finále si ten mikrofon dokonce i otestujem, takže uvidíte, jestli ten mikrofon zní dobře, nebo jestli za to stojí a jestli se to vyplatí. Pomalu jistě se do toho vrhnem, všechno to celý vyndáme, protože koukám, že v této krabici hned takhle na začátek máte ještě jednu celou krabici, která nejde vůbec vyndat. Takže jsme vytáhli tu krásnou kartonovou krabici a uvidíte hned první first feel na otevření tohohle celého krásného setu. Takže hned když to otevřeme, tak nám tady samozřejmě vypadl nějaký plánek skvělý, ale hned co nás tady krásně uvítá, je právě ten protivzdušný kryt, který vlastně se na ten mikrofon může krásně nasadit. Zároveň se tady teda nachází popfilter a v dalším patře tady máme tady ten krásný pavouk. Celkem na jednu stranu malý rameno, nástavec na připevnění toho ramena právě třeba ke stolu, kabel k mikrofonu. Mikrofon vypadá nějak takhle, musím říct, že je docela malinkatej oproti mýmu mikrofonu, který já normálně klasicky používám. Velikostně je ten mikrofon úplně strašně malinkatej oproti tomu mýmu, co používám. Když se tak na něj teďko koukám, tak jakoby nevidím, že by tady bylo nějaký bližší nastavení na tom mikrofonu, což je celkem škoda, protože když si můžete pohrávat s tím vaším mikrofonem, třeba co se týče jako jak chcete být nahlas, nebo jak moc chcete, aby ten mikrofon kolem vás bral jakoby ten šum a takhle prostě. Takže evidentně tohoto nastavení všechno budu muset dělat v počítačovi softwarově, což je celkem trošičku škoda. No nic, teď se jdu vrhnout teda do nějaký té instalace, tohoto bude celkem zajímavý, protože ty z vás, kteří si pamatují, jak já jsem instaloval ten mikrofon tady k tomu setupu, udělal jsem to na streamu na Twitchi, tak ty z vás, když si to pamatujou, tak vědějí, že to bude hodně nadlouho. Tak jo, mikrofon mám teďku krásně tady připojený, nainstalovaný a já si myslím, že bychom ho rychle mohli jít nějak i otestovat. Tak jo lidi, mikrofon mám zapojený a můžete vidět, jak momentálně teďko se přes ten mikrofon krásně mluví. Jsem osobně teda docela nadšený z toho, že máte v tomhletom setu jak rameno, máte tady v tomhletom pop filter, máte tady v tomhletom i ten, no protivzdušný, já teďka na to nechci ťukat, ale tu protivzdušnou pěnu mám na mysli. Celý tenhle ten set, kdybyste ho kupovali zvlášť, tak z osobní zkušenosti vím, že by stál opravdu docela hrozně moc. Ale celý tenhle ten set se dá pořídit do 2000 korun, což mi přijde, že je fakt jako parádní. Zároveň tenhle ten mikrofon se vyznačuje tím, že je kardioidní. Pokud víte, co je to kardioidní, tak pro vás to samozřejmě říkat ani nemusím, ale pro ty z vás, co to nevíte, kardioidní mikrofon je ten, který snímá hlas jenom z téhletý části. Což je docela dobrá věc, pokud chcete zamezit tomu, aby třeba kdyby náhodou třeba tamhle za kamerou někdo byl a mluvil, tak to nebude slyšet. Nebo úplně ne, ale nebude to slyšet nějak extra. Ještě pro lepší porovnání, abyste si třeba mohli udělat nějaký obrázek, tak teďko stále mluvím přes mikrofon Radium 400. A teďko mluvím právě přes mikrofon, přes který mluvím normálně. Obrázek si můžete udělat sami. Já si myslím, že za tu cenu, co se ten celý set prodává, to opravdu stojí za to, zvlášť už pokud chcete třeba nějak začít, nebo nechcete do toho investovat nějak moc peněz ze začátku. A jakož ten set nabízí jak už rameno, nebo ten popfilter, který vám vlastně umožní to, abyste prostě neměli ve
videích nebo na streamování nějaký prostě velký chyby, tak to fakt stojí za to. No nic, myslím si, že tohle je asi všechno z tohohle unboxingu. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud ho dejte like a doufám, že se těšíte třeba když tak v budoucnu na nějaký další jiný unboxing. Tak zatím, čus.